Dobrý večer. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli v takom hojnom počte. Ako už môžete vidieť, sme na prednáške s názvom Schizofrenia a čo my lekára a pacienta. A hlavnými hostiami, hlavnými hviezdami tejto prednášky budú pani profesorka a doktorka Lucia Bankovská-Motlová, ktorá zároveň vyučuje psychológiu a psychiatriu na 3. lekárskej fakulte. A má veľmi zaujímavý výskum o schizofrenii a ešte sa zaoberá aj destigmatizáciou psychických poruch takto bežnej spoločnosti. Priniesla si aj jej pacientku, ktorá to povie práve z pohľadu toho pacienta. Tak ja ďakujem veľmi pekne, že ste prišli a dúfam, že si užijete túto prvú prednášku od IFMSA Mental Health, ktorý sa tiež snaží takto rozšíriť povedomie o psychických poruchách. Děkuji za moc hezké uvítání. Já jsem přišla s Markétou a Markétě, když jsem říkala, že budu mít přednášku pro mediky, tak konstatovala, jdu s váma za medikama, já vždycky ráda. Takže proto jsme tu takhle dvě a my jsme se domluvili, že já budu mluvit asi 20 minut a Markéta bude mluvit určitě daleko delší dobu, protože má spoustu zajímavých zážitků, poznatků, o kterých jsem ani já doteď netušila, že takové věci jsou vůbec možné. Tak teď jsem mluvila trošku záhadně. Ale teď vlastně začnu k věci a k tématu. Ta přednáška se jmenuje Schizofrenie očima lékaře a pacienta a já budu vlastně trošku stručná a budu hovořit o nějakých číslech a promítneme si první slide, na kterém vlastně je shrnuto, o čem budu mluvit. Schizofrenie je závažné duševní onemocnění, které začíná ve 3. decéniu. Postihuje mladé lidi mezi 20 a 30 a asi přibližně jednoho člověka ze 100. Takže nechám na vás, jestli to je hodně nebo málo. Ten základní problém je, že se projevuje poruchami kontaktu s realitou. Pro toho člověka je najednou realita jiná než pro nás všechny ostatní. A to, co je taky problém, že nerozumíme dobře příčinám. Protože jim nerozumíme, tak vlastně nemůžeme úplně léčit ten základní problém, ale můžeme těm vlastně lidem, myslím, velmi hodně pomoci. Čísla. Vybrala jsem statistiku z České republiky, protože ta asi tak jako nejlépe dokumentuje, kolika lidí vlastně se toto onemocnění u nás týká. Já když hovořím o schizofrenii, tak vlastně mám na mysli onemocnění schizofrenního spektra, což je řada duševních poruch, které spadají do takzvané kategorie F20. A ta čísla jsou následující. Porovnávám rok 2009 a 2015. Tak podívejte se, kolik hospitalizací bylo vlastně v roce 2009 a v roce 2015. To je přibližně stejné. Ty hospitalizace jsou šíleně dlouhé. Je to přes 100. Je to vlastně diagnóza s nejdelší hospitalizací. A v ambulancích se v roce 2009 léčilo asi 41 tisíc nemocných. A podívejte se, v roce 2015 máme 48 tisíc. Je zajímavé vlastně, jak se zvyšuje počet nemocných. Otázka, proč tomu tak je, zůstává otevřená. Jedno z vysvětlení může být, že už je to pro ty lidi méně stigmatizující jít k psychiatrovi a vlastně začít se léčit. Myslím, že to je jedno z možných vysvětlení. Také je vidět, že se zvyšuje počet nově zjištěných onemocnění z 4200 na asi 5400 v roce 2015. Takže to jsou počty a myslím, že těch lidí, kteří se léčí, je poměrně hodně. Jak se to onemocnění projevuje? Ten základní, vlastně několik základních příznaků můžeme definovat jako bludy. Bludy to jsou poruchy myšlení, které vlastně jsou nějakým způsobem nesouvisejí s realitou, dotyčný pod jejich vlivem jedná. A jako příklad můžu uvést, pacient byl hudební skladatel a posílal Michaelu Jacksonovi na dálku telepaticky svá hudební díla.
a domníval se, že to takhle může fungovat. Takže to je jeden z příkladů bludů, jiné mohou být takové ty tradičnější bludy pro následování nebo informace, že se člověku přemisťují orgány z dutiny hrudní do dutiny břišní a vlastně celá řada takovýchto projevů. Halucinace jsou poruchy vnímání. To je ta skupina příznaků, kdy dotyčný například slyší hlasy. V hlavě mu konverzují osoby, ty osoby se můžou hádat, mohou jej nabádat, že si má třeba ublížit a vlastně mohou velmi výrazně ovlivňovat prožívání toho nemocného člověka. Dezorganizovaná řeč, laicky řečeno, asi bychom řekli, že to nemá hlavu ani patu, to, co člověk říká, nebo nějaké hrubě dezorganizované nebo katatonní chování. To si můžete představit jako naprosto nelogické projevy vyhazování věcí z okna, stěhování nábytků směrem od stěn do prostředka místnosti, pacientka vysaje podlahu a vysavač vyhodí z okna. Takže celá řada projevů, které rozhodně bychom označili třeba za nelogické. No a negativní příznaky. Negativní příznaky, to je zase úplně jiné spektrum příznaků. To je stav, kdy ten člověk má pocit, že nedokáže se dobře motivovat, nastartovat do dne, mít z něčeho radost, něco si sám zorganizovat, naplánovat. Vlastně prožívá ochuzeně, stěžuje si na to, že se z ničeho neraduje, ani z ničeho není smutný. Takže je to taková velmi nepříjemný stav, trvající řadu měsíců. My umíme docela dobře léčit ty bludy a halucinace, ale o něco hůře léčíme ty negativní příznaky. Než se dostaneme k tomu, co vlastně můžeme pro nemocné udělat, tak bychom si asi měli trošku říct, co se děje v mozku. Když probíhají všechny tyto příznaky, jejichž krásné malířské stvárnění jste viděli. Tak můžete si představit mozek, tady máme dopamin, nervový přenašeč, který je jedním z klíčových, a ten dopamin máme v mozku na mnoha místech. Máme ho například v mezolimbickém systému, což je přesně ta oblast, kde nám tady zakotvila ta šipka. Ale máme ho i třeba v bazálních ganglích, kde zodpovídá za kontrolu hybnosti. Takže pro nás je ten dopamin klíčový a když se budeme bavit o psychotických příznacích, tak stále máme na mysli, že je něco v nepořádku s dopaminem. A co s tím dopaminem je v nepořádku, si můžeme vysvětlit tady na tom obrázku. Tak teď si představte ten dopamin jako takového úředníka. Je to prostě takzvaný regulační úředník, který třídí podstatné od nepodstatného. A to podstatné od nepodstatného třídí v limbickém systému. To je tady ten valník. A některé myšlenky a zážitky označí jako důležité, třeba když byste se setkali se žralokem, ale jiné, prostě, kterých je spousta, považuje za nedůležité. A já teď poprosím, abychom si to lépe představili, tak jednoho dobrovolníka. Zvedněte někdo ruku. Nebojte se, nebudu na vás ani dělat pokusy, ani to nebude nic složitého, budete něco popisovat. Děkuju. Tak, kolegyně, já vás poprosím, abyste nám popsala, jak jste se sem dneska dostala. Jak jste jela, šla, co se cestou dělo, povídejte. Vyšla jsem z Národní technické budovy, knihovny, zamířila jsem na metro, dávala jsem si pozor, abych šlapla do blata. Zašla do metra, vystoupila na nemocnice Motol, nastoupila na autobusu. Výborně. Takže to jsou vaše zážitky, podstatné bylo nešlápnout do bahna. A teď mě řekněte, viděla jste ženy v černých kabátech? To nejme. Viděla jste auta? Auta jsem viděla. Viděla jste třeba červená auta, nebo jela kolem vás červená auta? To nejme. Byla někde zelená, červená na semaforu? Obě. Obě. Asi billboardy nějaký měla jste? Co tam bylo napsané na nich? To nevím. No nevíte. No bodejť, protože váš dopamin pracuje správně. Protože vy jste za tu cestu určitě měla strašně moc zážitků. Určitě jste měla lidi, kteří měli různý kabáty, matky s dětma, kočárky různých barev. Můžeme si vymyslet milion věcí. Možná se na vás lidi dívali, možná si někdo i o vás povídal. Myslíte v metru, povídal si někdo o vás?
asi ne. Prostě vy jste se soustředila na to, co děláte a nic takového vás ani nenapadlo. Ale je docela možné, že si někdo o vás povídal nebo na vás koukal. Ale váš dopamin se tím vůbec nezabýval. Váš dopamin vytřídil to podstatné, což bylo nešlápnout například do kaluže. A to všechno ostatní, ty černý kabáty a SPZky a červenou, zelenou, to vás vůbec nezajímalo. Co se ale stane, když ten dopamin přestane správně fungovat? V podstatě jednak se předpokládá, že se zmnoží a vůbec není schopen vykonávat tuto třídící činnost. To znamená, není schopen vytřídit tu informaci, která si zasluhuje pozornost. Která díky níž kolegyně dneska správně dorazila z Národní technické knihovny sem do Žížaly a vlastně bez problémů přišla. Když vlastně by dopamin její nepracoval správně, vůbec by toho nebyla schopna, protože její mysl by byla zcela zahlcena všemi těmi červenými, zelenými, SPZkami, billboardy a vlastně vůbec by se nesoustředila. Takto vypadá akutní psychotický stav, který je zde stvárněn oním klasickým zoufalým výkřikem. Proč to vůbec nastane? Jak je možné, že ten dopamin nefunguje správně? Předpokládá se, že schizofrenie je neurovývojové onemocnění. To znamená, někdy během doby, kdy se vlastně mozek vyvíjí, to znamená už intrauterině, jednak a pak také, ale i po narození, se zkrátka úplně správně nespojí klíčové oblasti. Oblast mezolimbická s oblastí prefrontální. A vlastně tyto spoje se nějak naruší a potom typicky v období dospívání, kdy ten mozek nejvíc zraje a je nejvíc zatížený zemními okolnostmi, tak vlastně dojde k projevům té schizofrenie. Takže tohle je taková jedna z teorií, která je platná. Nicméně to nám pořád neříká, proč to vznikne. Takhle si představujeme tu poruchu neurovývoje, ale proč k ní dochází. Nemám pro vás převratnou informaci, jste slyšeli mnohokrát o multifaktoriálních onemocněních, při níž je potřeba mít nějakou genetickou dispozici a vlivy prostředí, které souhrou okolností způsobí, že nastane problém. A ten problém konkrétně u této poruchy nastane patrně v tom systému nervových přenašečů dopaminu, glutamátu a serotoninu. To je asi ten základ a právě ty nervové přenašeče nefungují správně na těch spojích, které se úplně optimálně nevyvinou. Takže to jsou ty genetické vlivy, o nichž mnoho nevíme, a vlivy prostředí. Nebudu se detailně o vlivech prostředí šířit, ale jeden přeci jenom zmíním, a to je marihuana. Existují studie o tom, že vlastně má-li někdo dispozici tomu onemocnět schizofrení a setká se s marihuanou, čím dříve a čím více, tím potom hůře, má větší riziko, že se u něj rozvine schizofrenie. Dokázala to studie švédských branců, které sledovali vlastně od doby, kdy je brali na vojnu a sledovali, jak vlastně užívali marihuanu nebo neužívali a zda se u nich potom později vyvinula schizofrenie a čím dříve a čím více tito lidé kouřili marihuanu, tím horší ten vývoj byl. Ale je pak celá řada dalších studií, které toto rozvíjejí a ukazují, že riziko zde skutečně je. Neboli člověk se zkrátka musí potkat se svým spouštěčem, aby se u něj rozvinula schizofrenie. A jedním z nich je marihuana. Ale nechci setrvávat delší dobu u příčin, protože pojďme do klinické situace a k tématu, jak vlastně můžeme našim nemocným pomoci. To základní, co je třeba mít na mysli, než budu mluvit o léčbě, je, jak schizofrenie probíhá. A já mám tady pro vás takový graf, který ukazuje typický průběh. Představte si, že toto je období, kdy jsou nejvíce vyjádřeny příznaky, jako to vysílání myšlenek, co jste viděli na obrázku, nebo pocit, že vám mluví mozek, nebo někdo vám do mozku vidí. To je ataka akutní, která se chystá. Ta se zpravidla chystá projevy, jimž říkáme časné varovné příznaky. To může být porucha spánku, vztahovačnost. A ty jsou pro nás hodně důležité, protože my potom můžeme učit nemocné a jejich blízké, jak to včas poznat a co mají včas dělat, aby se úplně ta ataka nerozvinula. Takže to je útok těch příznaků,
kterým také říkáme pozitivní. Tady je člověk zpravidla hospitalizován a pak po několika týdnech léčby se usadí, zlepší, zmizí v lepším případě úplně a nastává období remise. Ale všimněte si, že tu mám další křivky a tadyhle ta křivka zelená, to jsou ty takzvané negativní příznaky, to je to neprožívání, pocit, že člověk ztratil motivaci, že se mu do ničeho nechce, ale také kognitivní příznaky, to je třeba, to jsou poruchy paměti nebo zhoršená pozornost. No a teď si představte, že dotyčný, když teda skončí útok těch vysílání myšlenek, tady třeba je už propuštěn z nemocnice domů, najednou je doma a zjistí, že si nepamatuje, nesoustředí se, neví, co má dělat, vlastně najednou má pocit, že nic není jako dřív a ten stav je velice nepříjemný a trvá někdy řadu měsíců, někdy až půl roku. Takže proto my říkáme, že ta jedna ataka trvá v podstatě půl roku. No a nikdy nevíme, kdy přijde další ataka neboli relaps a člověk tak může mít několik vlastně relapsů během svého života. To, co je ale pozitivní a co víme, že my tomu umíme léčbou trošku zabránit a těm relapsům předejít. Takže jak se to dělá, jak se léčí schizofrenie, tak obrázek, který už jste viděli. A teď co s tou léčbou? Čili určitě v období těch akutních projevů a je-li člověk hospitalizován, dostane antipsychotika. To jsou léky s antipsychotickým účinkem. To slovo je tak hezky vlastně vymyšlené, že popisuje, co ty léky dělají. Ale to zdaleka nestačí, protože teď je třeba se rozmyslet, co se bude dít po propuštění. Někdy se uvažuje, a v dnešní době je to moderní postup, zda neaplikovat ta antipsychotika v takzvané depotní formě. Depotní forma znamená, že člověk dostane v injekci, že je nepoliká. A ta účinná látka se postupně z toho depa ve svalu uvolňuje. Dnes už dokonce máme léky, kdy stačí aplikovat jednou za 3 měsíce. Ten pokrok v této oblasti je neuvěřitelný, takže i takhle dlouhou dobu mohou působit. No ale to nám zas úplně nevyřeší všechny problémy, takže dotyčný se dojde do ambulance, kde je veden v péči, no ale měl by mít nějaký program, protože se nemůže hned vrátit do školy nebo do práce, když se nesoustředí, je zpomalený. Takže by měl mít nějaký denní program a absolvovat třeba rodinnou psychoedukaci nebo nějakou psychiatrickou rehabilitaci. A co to je, to vám povím za chvíli. No a když tohle všechno absolvuje, tak výrazně snížíme riziko návratu toho onemocnění. Jak to ta antipsychotika dovedou, že vlastně tomu člověku pomohou zbavit se třeba toho vysílání myšlenek? Ten mechanismus účinku je poměrně komplexní, ale řeknu k tomu jedinou větu, že vlastně všechna antipsychotika, která dnes známe, určitě ovlivňují dopamin. Ony ovlivňují i řadu jiných nervových přenašečů, ale tohle mají všechna společná. Takže nějakým způsobem postaví do latě dopamin, který zase třídí to podstatné od nepodstatného. Takže funguje správně. No a to, co je ale problém, že se mají užívat dlouhodobě. A když říkám dlouhodobě, mám tím na mysli rok až roky. A to je někdy problém, protože představte si, že vám řekne lékař a tohle teď budete polikat 2 roky, tyhle léky, tak to je někdy velmi nepříjemné. Vysvětlujeme to tak, že vlastně ta antipsychotika, to jsem nechtěla, to bylo velmi rychlé, pomohou při té akutní atace, to je vrcholek ledovce, ale podstata jejich působení je, že léčí to, co není vidět. Jakoby to, co vlastně není tak nápadné, ale je to ta nemoc, jsou to vlastně ty změny, které mohou ta antipsychotika ovlivnit. Proto je potřeba je užívat i v období bez příznaků. Je to podobné, jako když má někdo hypertenzi, taky musí užívat antihypertenziva, i když je mu měřen normální krevní tlak. No, ale problém je, že pacienti neužívají antipsychotika, že je vysazují, sotva se jim uleví, mají pocit, že je všechno v pořádku, případně jim dělají nežádoucí účinky. Nebudu o tom hovořit detailně, ale určitě je to velký problém a je umění přesvědčit člověka, aby užíval léky, které nejsou úplně příjemné na užívání.
Může pomoci ta rodinná psychoedukace. Já už jsem ji zmínila jako tu metodu rehabilitační. A ta rodinná psychoedukace vlastně dává pacientům a jejich blízkým takový návod, instruktáž, trénink v tom, co mají dělat a co dělat nemají, aby se jim všem dobře dařilo. A vypadá tak, že vlastně poskytujeme informace, učíme komunikovat a zvládat problémy, ty příbuzné, u nichž vlastně dojde někdy k rozčarování z toho, že život není jako dřív, někdy v nich narůstá obrovský úzkost, nevědí, co mají dělat, a my tím, že jim poskytneme informace a dovednosti, tak tu úzkost snížíme, učíme je, aby neměli přehnaná očekávání, aby se nesebeobvinovali a naučí se nějaké dovednosti. A tím, že vlastně toto docílí, tak prostředí, které vytvářejí tomu nemocnému, je méně stresující. A ten nemocný taky se dozví informace, naučí se s nemocí zacházet a vlastně je méně úzkostný, prožívá méně beznaděje, lépe spolupracuje při léčbě, rozumí tomu, proč třeba ty léky má brát, a všeobecně se mu daří lépe. Takže to je intervence, kterou se snažíme nabízet skutečně všem nemocným, protože je nesmírně důležitá. A to, co vlastně tady mám připraveno pro vás na závěr, je několik knížek, které doporučuji si přečíst. A jsou to knížky Markéty Dohnalové, neboli Michaely Malé, ona už se svým pravým jménem vystoupila, takže je tady autorský pseudonym Michaela Malá, už napsala dva díly a už jsem viděla obálku třetího, takže velmi doporučuji, protože naprosto přesně popisuje, co se děje, když trpíte schizofrenií, jak se to léčí, s jakými úskalími se setkává. Výborně to popsal Libor Michalec v knížce Sametový Herodes. To jsou čeští autoři. A můžu taky doporučit knížku Elin Saxové Střed se hroutí zevnitř. To je Američanka, která vyučuje na univerzitě a vlastně velmi poutavě také o tom mluví. A získáte tím obrovskou klinickou zkušenost a dovednost, protože vlastně je to velmi zajímavě popsané. Já vám v tuto chvíli poděkuji za pozornost a předám slovo Markétě, protože šedá je teorie a zelený strom života. Takže já poprosím Markétu, aby se ujala slova a řekla vám, jak to vidí ona. Markéto. Dobrý večer. Já jsem velmi ráda, že tady mohu sedět dnes s vámi a že mě pozvala paní profesorka Motlová-Bankovská, protože mi v mém životě mnohokrát pomohla. A já jsem vám chtěla říct vlastně svoji životní zkušenost, že i z tak závažného onemocnění, jak vám tady vysvětlovala paní profesorka, se dá docela dobře zotavit a mít docela i smysl, nebo docela mít smysluplný život, prožívat ho, dělat své sny nebo zažívat radost a radovat se nadále ze života, i když to je ze začátku tak těžké. Takže moje onemocnění se tak sbíralo už někdy v 16 letech na gymnáziu, kdy už jsem pozorovala, to bylo ještě v totalitě, takže jsem zpětně spíš vydedukovala, že to začalo v tomhle věku, kdy jsem se nemohla absolutně soustředit, špatně se mi pamatovalo, měla jsem černobílé vidění světa, soustředila jsem se špatně, měla jsem docela složité vztahy se svými vrstevníky a v tom věku prostě jsem nějak se snažila přežívat den po dni až do maturity, kdy jsem onemocněla infekční nemocí a 3/4 rok jsem si vlastně odpočinula a to mi docela pomohlo, že jsem maturitu zvládla dodělat. Po maturitě jsem se hned po roce vdala a měla jsem svoje první dítě. A manželství, protože někdy na začátku nebývá lehké a já jsem byla příliš mladá a můj manžel byl tehdy 22-letý, tak to taky nebylo úplně takové růžové, takže jsme asi po 2 letech manželství
museli navštívit manželskou poradnu a já jsem se zase dostala do kruhu depresí a nebylo mi dobře. V té době jsem to řešila tak, že jsem navštívila, protože jsem jezdila na Mělník, jsem si zjistila, že tam ta manželská poradna je. A nebylo mi úplně nejlíp, když jsem tam chodila, protože jsem se dívala, jestli mě někdo náhodou nevidí a neříká si, co tam jako asi dělá ta ženská a náhodou, jestli to není někdo známý právě ze školy nebo z okruhu mých známých. V té době mi vlastně psychiatr nabídl poprvé psychiatrické léky a já jsem odmítla a snažila se to zvládat. Potom jsem po mateřské dovolené nastoupila na základní školu jako učitelka a byla jsem moc ráda, moc mě ta práce bavila a naplňovala, ale po dvou letech opět se přihlásily deprese a já jsem tu práci těžko zvládala, takže jsem v té době byla na tom tak špatně, že se mi nechtělo stávat do práce, neměla jsem vůbec radost ze života, nic mě netěšilo, tak jsem kývala na to, že teda si léky vezmu. A protože jsem učila ve škole a zdálo se mi prostě nevhodný užívat psychiatrické léky a zároveň učit, tak jsem spěchala s jejich vysazením. No a to zase spustilo takovej kolotoč toho, že jsem se v tom tak nějak furt točila dokola a neměla jsem z té cesty nějaký výchozí bod. Pak jsem teda měla druhé dítě, což mě zase nabilo novou pozitivní energii a já jsem si říkala, protože jsem byla prostě neposedná a říkala jsem si, že bych si mohla dodělat nějaké vzdělání, tak jsem si říkala, že bych si udělala doplňkový pedagogický studium vychovatelství. Po té škole asi to byl zase zátěž, i když pro někoho by to bylo levou zadní, pro mě to byla opět zátěž. Jsem zase skončila v péči psychiatra a bylo mi řečeno, že vlastně antidepresiva asi budu užívat doživotně. Já jsem se s tím ovšem úplně tak nesmířila, a říkala jsem si, že mi po těch lécích je docela dobře a že bych mohla zkusit práci na lince bezpečí jako konzultant. Co je linka bezpečí, asi víte. Tak to nemusím vysvětlovat. Já jsem tu práci měla hodně ráda, hodně mě bavila, hodně mě naplňovala a při té práci jsem si říkala, že ta krizová intervence je něco, co mě jako zajímá a tak jsem si říkala, že bych zkusila i sebezkušenostní výcvik. V té době jsem se přihlásila ještě na školu psychosociálních studií v Hekrovce a vlastně jsem si dodělávala nějaké znalosti, co se týče psychologie a odtamtud byl mi nabídnut ten psychoterapeutický výcvik Surovský. To je výcvik, který je vlastně povinný pro všechny psychology anebo i pro pomáhající profese. V tom výcviku vlastně máte poznat dobře sám sebe a to, jak na vás působí okolí a to, jak vy působíte na okolí a tomu vlastně těm vztahům nějak porozumět, abyste měli větší vhled do toho pacienta nebo toho klienta, s kterým budete. A protože ten výcvik byl náročný, tam byly třeba rodinné konstelace nebo hypnóza, tak souhra té introspekce, to, jak jsem se v sobě doslova hrabala, když to tak řeknu, tak spustil něco horšího než deprese, spustil psychózu. Já jsem v té době na tom výcviku prostě začala cítit, že mám hrozně moc energie, že najednou rozumím celému světu, že prostě chápu, jak univerzum vlastně funguje, že mi je v tom světě hrozně dobře. A začala jsem mít i halucinace sluchové. Slyšela jsem dětský hlas, jak volá maminko, maminko. Z toho výcviku jsem odjela domů, nebyla jsem schopná už spát. To byl ten jeden z prvních příznaků, těch varovných příznaků, kdy vlastně propuká ta ataka, ale samozřejmě ty halucinace taky.
Nebyla jsem schopná spát, až to došlo do bodu, kdy jsem začala mít i sluchové halucinace. Začala jsem slyšet bubny a zrakové halucinace viděla jsem totem. A ty bubny byly prostě takový intenzivní a doma už jim začalo být divný, že prostě vstávám v noci, že celou noc pobíhám po bytě, vycházím ven, že vlastně se o ně nestarám, že nejsem v domácnosti schopná nic prostě udělat, chodit do práce, tak hledali pomoc, protože v té době prostě těch informací o psychických nemocech a natož o schizofrenii nebo psychotických onemocněních nebyl, tak jsme dlouho otáleli s tím, než jsme vyjeli. Já jsem samozřejmě nechtěla do Bohnické léčebny, takže trvalo asi týden nebo 14 dní, než jsem se poprvé dostala do Bohnic. A protože jsem věděla z linky bezpečí, která tam sídlí, že vedle je uzavřený pavilon 27, tak jsem nechtěla na příjem, protože jsem trpěla bludem, že když mě tam zavřou nebo když se tam dostanu, takže mi podají jed a já umřu v nějakých ukrutných bolestech. Jako ten strach byl strašně veliký a manžel se snažil, mě prosil a snažil se mě prostě dostat na ten příjem i se švagrem a s mojí sestrou. A já jsem nakonec řekla, že teda půjdu, ale že půjdu na krizovou linku. Co tam je? Krizová linka. Centrum, krizový centrum. No a přijímající lékařka mi řekla, že se mám posadit a já jsem se proti ní posadila a protože jsem měla pocit, že vnímám ty energie, tak se mi řekla, ať mi podá ruku, že vnímám energie. No a ona v ten moment nebavila se mnou o ničem, zavolala dva zřízence, ty mě nacpali do sanitky a odvezli mě na akutní příjem, kde mě potom odvedli následně na uzavřený pavilon 27, což je pro člověka, který se s touhle nemocí ocitne poprvé, strašně velký šok, protože jednak jsou všude zavřený dveře, mříže a taky takový docela nepříjemný obrázek jsem při té první hospitalizaci měla, že v té vyšetřovně bylo prostě průhledné okno po celé délce zdi a za tím oknem bylo lehátko, na kterém ležela připoutaná pacientka a hrozně křičela. A já jsem prostě se hrozně bála, že mi vlastně udělají to samé a odmítala jsem ty léky prostě přijmout. Takže mě připoutali a podali mi ten lék injekčně, ale pak mě samozřejmě pustili do pokoje. Ale druhý den ráno, to bylo poprvé, co jsem po těch 14 dnech nebo po těch dvou týdnech usnula a spala celou noc. Druhý den ráno jsem byla překvapená z toho, protože jsem neměla žádné věci a nikdo se mě prostě neptal, nikdo mi nic nevysvětlil, co se bude dít, prostě otevřeli takovou hroznou umývárnu skoro z 50. let a řekli, že se máme umýt. Tak já jsem se prostě schovala na pokoji, protože jsem si říkala, nikdo mě nehledal. Jsem říkala, nemám žádný věci, nikdo mi tady s ničím nepomůže, já nevím, co je, zavřeli mě tady, jsem bez dětí, asi se mě chtěli zbavit, tak se mě zbavili a co já prostě tady budu dělat. No a večer, protože dovolili návštěvu rodinného příslušníka, přišel manžel a to jsem se poprvé za tu dobu tak nějak uklidnila, a řekla jsem si, že teda aspoň ke mně pustí někoho známého nebo mě blízkého. Ale samozřejmě, že se mi hodně stýskalo po dětech. A to je vlastně v psychiatrii, bych řekla, velký kámen úrazu, že vás na uzavřený oddělení a vůbec v těch odděleních nesmí navštívit děti. Což jinde ve světě třeba mají místnost, rodinnou místnost, kde můžete třeba s těmi dětmi se setkat. Takže když jsem byla třeba na zahrádce toho pavilonu uzavřeného jedničky, tak manžel přišel s oběmi dětmi k té zahrádce, sestřička pootevřela dveře a já jsem chtěla toho mladšího syna prostě obejmout a oni mi to nedovolili. Takže začal brečet on,
začala jsem brečet já a nějak se to prostě nevyřešilo, takže to byl prostě takový trauma jak pro to dítě, tak prostě i pro mě. Já se z toho spíš pamatuju než to dítě, že jo. A to byl takový zážitek z toho, že jsem si říkala, že se strašně chci dostat na otevřený oddělení, že už na tom uzavřeném nechci bejt a vlastně z toho otevřeného oddělení můžete jet i domů na propustku. Ale protože člověk je po té atace hodně vysílený a dezorientovaný a nepamatuje si, tak mi trvalo vždycky hrozně dlouho, než jsem prostě cokoliv uvařila, nepamatovala jsem si recepty, bylo to prostě obtížné, nechtělo se mi nic dělat, byla jsem hned unavená a říkala jsem si, že vlastně v tomhle stavu vlastně nebudu moct ani do práce, že jsem ve stavu, v kterém nevím, jak budu dlouho a myslela jsem si, že ty prášky, které vlastně beru, že způsobují ten stav té únavy a ten stav toho, že si nic nepamatuji. A proto jsem se po těch 3 nebo 4 měsících rozhodla, nebo po 5 měsících to bylo, rozhodla, že ty prášky vysadím. Přesvědčila jsem svého ošetřujícího doktora, protože jsem nepřijala ani tu diagnózu té schizoafektivní poruchy. Říkala jsem si, že to byl ojedinělý exces, proto jsem a vlastně i ty prášky vlastně vysadila, protože jsem si říkala, že já je vlastně nepotřebuju, že já nemocná nejsem, že jsem měla jenom psychospirituální krizi, což je stav, kdy se říká, že skrze změněné vědomí, což byly ty halucinace a bludy, jsem si myslela, že se mi přetransformuje mé já v lepší já. Ale tomu samozřejmě nedošlo, já jsem se opět dekompenzovala a znovu jsem vlastně jela do bohnické léčebny už po druhé a to bylo po 5 měsících. No tehdy jsem už nešla na 27, ale na pavilon 1, kde jsem byla další 2 měsíce, kde na pokoji bylo, na 27 jste byli aspoň třeba 2 na pokoji, jo? Ale na tom pavilonu 1 bylo 10 lidí na pokoji, s klíčema na krku jste byli, zamkli vám pokoj, řekli, že musíte sedět třeba na chodbě a odpočívat na chodbě, že vlastně na pokoji se nedá odpočívat. A my jsme s těmi klíčemi od skříněk seděli prostě na té chodbě, pospávali jsme, protože jsme byli pod silnou medikací. A myslím si, že to neprospělo nikomu z nás. Jednak jsme furt žádali sestry, aby nám otvírali ten pokoj pro věci, které jsme si zapomněli, protože jsme byli ve stavu, kde jsme si nemohli prostě zapamatovat nebo vzpomenout si, co všechno potřebujeme. To člověk zjistil, až když prostě zavřeli ten pokoj. Takže to jako nešlo. No, asi po těch 2 měsících na té jedničce mě opět pustili na otevřený pavilon, ale protože to už mi bylo lépe, ale protože jsem byla označená jako psychotický pacient, tak mi nebyla doporučena vlastně psychoterapie. A já jsem hodně bojovala za to, abych mohla chodit na psychoterapeutickou skupinku, protože bylo spousta problémů k řešení, které jsem prostě neměla vyřešené a objevily se během té nemoci a před tou nemocí. Teď jsem se do toho trošku zamotala, protože jsem si říkala, že vám to nechci číst, že vám to chci říct z patra, ale ono toho bylo tolik. Když jsem se vrátila domů, tak jsem měla zase problémy s pamětí klasicky. Neměla jsem radost ze života, cítila jsem, že vlastně necítím vůbec žádné emoce, snad kromě smutku. To byla jediná emoce, kterou jsem cítila, ale nebyla jsem schopná se z ničeho radovat. Byly ty emoce takové oploštělé a byla jsem taková apatická.
Často to bylo o tom, že jsem ráno vstala a opět jsem si lehla a nebyla jsem schopná nic vykonávat. Takže jsem se o tu rodinu opět nestarala a zase to bylo všechno na manželovi, aby se staral o děti a o chod domácnosti. Když jsem takhle přišla z té nemocnice, tak mě právě pomohla paní doktorka Motlová-Bankovská, protože se otevřel stacionář v psychiatrickém centru Praha. A to bylo něco, co mi zaplnilo na 6 týdnů po celé dopoledne program. A to byla moje záchrana, protože já jsem si vlastně neuměla uspořádat ani ten den. Já jsem nebyla schopná si naplánovat nějakou činnost a tam nás postupně vlastně učili krok po kroku, jak se postavit, jak si plánovat, proč se ta nemoc vlastně stala, co je takovou její příčinou, jak se můžeme zachovat, aby se nám znova nevrátila, co máme za léky, co ty léky ovlivňují a tak dále. Takže to bylo hrozně fajn. Pak jsem byla doma, pak jsem si zažádala o invalidní důchod, protože jsem se vrátit do práce nemohla. Bylo mi řečeno, že vlastně bych byla jako klient spíš, který někteří klienti, kteří obtěžovali linku bezpečí, měli většinou psychiatrické diagnózy a vydávali se za děti. A ten konzultant většinou zjistil až po nějaké době, že to je někdo s tou diagnózou. Takže jsem vlastně byla pro ně tak jako nepřijatelná a nechtěli mě zpátky vzít, což bylo pro mě hodně jako smutný, ale byla jsem ve stavu, že bych tu práci stejně asi vykonávat nemohla. Ale chtěla jsem prostě zůstat v komunikaci nebo vlastně v prostředí s těmi lidmi aspoň nějak základně, třeba nějakou práci, kterou bych tam dělat třeba mohla, ne toho konzultanta. Bylo mi doporučeno, abych si zažádala o invalidní důchod. Tak jsem to udělala, ačkoliv jsem nechtěla. Říkala jsem si, že vlastně nejsem tak nemocná nebo tak neschopná, že bych musela žádat o invalidní důchod. A přesto jsem to teda udělala. A chodila jsem do psychiatrického centra, do takové psychoterapeutické skupinky, kde byly ostatní pacienti nebo klienti, kteří se zotavovali z té nemoci jako já. A po 2 letech, nebo po roce, to bylo, nebylo to po 2 letech, nás zachránila opět paní profesorka, protože říkala, vy byste mohli zkusit třeba práci na půl úvazku. A vymysleli pro nás vlastně místo na podatelně a vrátnici. A to bylo hrozně fajn, protože já jsem si v té době teda nevěřila vůbec. Já jsem měla i takový pocity, že když někdo chodí kolem domu a jsou otevřená okna a směje se, tak jsem měla pocit, že se směje mě. Bylo to hrozně nepříjemné. A tak jsem si říkala, jak s těmihle pocity, kdy vlastně mám takovouhle paranoju, můžu mezi lidi. A vlastně jsem to zkusila a zjistila jsem, že to docela šlo, že tyhle pocity ustoupily a že vlastně jsem se celé 4 roky zdokonalovala v tom, jak chodit do práce včas, jak vykonat tu činnost, která byla potřeba udělat, jak komunikovat s ostatními lidmi. To bylo hodně důležité a hodně mi to dalo. A i vlastně potom později se na podatelnu zlepšila služba v tom, že jsme pracovali na počítači, takže jsme se mohli zdokonalovat i v téhle činnosti. Po těch 4 letech v roce 2014 jsem si říkala, že už jsem na tom zase tak dobře, že bych mohla dělat něco, co by mě třeba naplňovala, protože se ta práce stala takovou rutinní prací. A protože jsme byli ve zdravotnickém zařízení a chodili tam různé časopisy, tak takový časopis Esprit vlastně
Byl pro lidi s duševním onemocněním a byla tam jedna nabídka. Byla tam nabídka peer konzultanta a peer lektora. To je člověk, který si prošel duševním onemocněním a skrze svoji nemoc může pomáhat dalším duševně nemocným. A já jsem si říkala, že by to bylo fajn jako někomu pomoct, že už jsem se někam posunula a že by bylo fajn ty síly napřít na tu pomoc těm druhým. Nebo těm, co se dostali do nesnází jako já. Takže jsem šla do toho Centra pro rozvoj od duševní zdraví a tam jsem o tu práci žádala, nebo o to vzdělávání. A bohužel se mi to nepodařilo, ale setkala jsem se tam s lidmi, kteří chtěli na sobě taky pracovat jako já a chtěli pomáhat druhým a bylo to moc inspirativní a chtěli jsme i poukazovat na nedostatky v systému péči o duševně nemocné, protože jsme se s tím samozřejmě naživo setkali. Na sklonku roku 2014, kdy se psychiatrické centrum transformovalo v Národní ústav duševního zdraví, se mi dostalo nabídky, že bych mohla jít pracovat do výzkumu jako člověk s duševním onemocněním. A to jsem si říkala, že je docela fajn a že bych to i zkusila. A moc se mi ta práce líbila, i když někdy byla náročná, ale přesto mě to pomohlo se posunout dál. A v roce 2016 jsem si říkala, tak vlastně ta práce ve výzkumu je zajímavá, je tam hodně teorie a mě by zajímalo i to poznat jako z té praxe. A proto jsem si řekla, že si udělám ten kurz toho peer konzultanta a podívám se na to i z té praktické stránky. Být těm lidem jako blíž, znát jejich tužby, i jejich přání, i s tím, čím se potýkají a to potom složit do nějakého komplexnějšího obrázku a i vlastně poznat víc ty služby komunitní. Protože ty se jako následná péče hodně o lidi starají a hodně je podporují. Bohužel musím říct, že ta práce ve spolku nebo v tom, já se teď omlouvám, já jsem nějak z toho taková nervózní. Bylo to ve spolku Baobab, což je nezisková organizace, která se stará o psychotické pacienty a především o jejich podporu a aktivizaci, aby se dále začlenili do komunity nebo mezi většinovou společnost. Ta práce byla třeba jednou za týden, takže mě to docela vyhovovalo, ale zároveň práce v NUDZu byla někdy náročná, takže jsem musela té práce toho píra opět nechat, ale zase jsem se dostala do období, chci tím říct, že prostě ačkoliv člověk ušel velkou cestu, pracuje, stará se o rodinu, má koníčky, má v celku bohatý život, tak se mu může stát a je to úplně normální, že může mít i horší období a že v tom období musí šetřit své síly a musí jet na minimum svých rezerv. A znát své hranice a limity. A myslím si, že já své hranice a limity dost často atakuji, protože to je věc, která mě neustále popohání, že si říkám, co zvládnu a co ne. A i když se nedaří, tak stále věřím, že to období se zkracuje a že se prostě nebudu zdávat a budu se snažit ty dvě profese, jak toho peer konzultanta, tak toho výzkumníka s tou zkušeností s duševním onemocněním, prostě budu snažit skloubit.
Spolu s ostatními kolegy jsme ještě založili pacientskou organizaci Dialogos, která se zabývá začleňováním lidí s duševním onemocněním zpátky do společnosti a zajímá se i o probíhající reformu psychiatrické péče. Peer konzultant je práce, která vlastně pracuje s tím příběhem, ale já vždycky nepracuji s celým tím příběhem, ale jenom se střípky toho příběhu. Že vlastně, když pracujeme ve skupině s těmi lidmi, tak někdy se dostaneme na téma, které zažili i oni, a když vidí, že se člověk třeba posunul, co mu pomohlo se posunout, tak skrze to můžeme pomoct i těmto lidem. Chtěla jsem říct, že peer by měl být autentický, neměl by nahrazovat péči sociálního pracovníka nebo psychologa, teda je spíš takovým kamarádem, i když ty hranice mezi tím kamarádstvím a tou profesí jsou velmi tenké a někdy se doktoři bojí, že peer konzultant může nabádat ty lidi k tomu, aby vysadili léky. Samozřejmě, že já mám tu zkušenost, že mi léky hodně pomohly a mohla jsem na sobě pracovat, protože v momentě, kdy jsem ty léky vysadila, tak jsem zjistila, že mi bylo hodně špatně a dostala jsem se do stavu, kdy jsem nechtěla vůbec žít a trvalo to tak dlouho, než jsem zase šla k doktorovi a prosila ho, aby mi něco nasadil, že vlastně žít se mi nechce. Takže já většinou tu svoji zkušenost, jsou lidi, kteří snižují léky a dokáží žít se sníženou dávkou, ale je spousta lidí, kteří musí ty léky brát doživotně a to se na začátku neposlouchá moc dobře a taky si myslím, že 90% lidí s touhle nemocí zkusilo vysadit léky, protože si říkali, že oni to prostě zvládnou a že vlastně to není žádná nemoc. Jinak jsem chtěla říct, že vlastně díky tomu Centru pro rozvoj duševního zdraví jsem se měla možnost dostat na Recovery College do Anglie, což je škola zotavení, která pracuje primárně s lidmi s duševním onemocněním, ale zároveň i s příslušníky rodinnými, i přáteli, i zaměstnanci té Recovery College. Vypadá to tak, že jsou to kurzy, třeba jsem navštívila kurz dobrého spaní, kde je maximálně 10 lidí, kteří jsou v různé fázi recovery. Pro mě třeba ta recovery znamená prostě celistvost, naději a cestu, to, že můžete jít za svým cílem a snem, který vás v té nemoci dost často ty sny se oddálily nebo úplně přerušily, ale zjistila jsem, že vlastně můžu pracovat na jiných cílech a na jiných snech a že jich je stejně dost jako těch, co jsem si předtím vysnila. A právě Recovery College pracuje se zotavením, s tím, že lidé mají tu naději, že mají ty příležitosti a že můžou vzít život do svých rukou. A na těchto třech principech vlastně ta škola funguje. Já jsem chtěla jenom říct, že ty kurzy pracují se zaměstnaností, s pohodou, kterou by si člověk měl vytvořit kolem sebe, s porozuměním sama sobě, s kontrolou nad svým životem, s vývojem
recovery orientované na praxi a vlastně zahrnutí toho člověka, nebo ten člověk by měl být v té komunitě, neměl by být vlastně mimo tu komunitu, protože v dnešní době jsou i dnes jsou domy se zvláštním nebo stacionáře se zvláštním režimem, které jsou mimo okraj města Prahy, jsou třeba v Terezíně, kde žije 500 lidí nebo 200 lidí s duševním onemocněním a nejenom s ním, jsou tam i gerontologická onemocnění a tyto lidi jsou pak vyčleněni na vlastně okraj společnosti a vlastně ta Recovery College pracuje s tím, že všech 75 center v Londýně funguje v zástavbě, takže ty lidé vlastně běžně navštěvují to centrum a stírá se tam, protože jsou jako studenti, stírá se tam prostě mezi my a vy. A dobře vlastně cítí se, necítí se jako nemocní, jsou jako ten student, dostanou i vlastně certifikát. Podle toho, kolik absolvuje těch kurzů nebo workshopů nebo seminářů, tak vlastně pak dostává nějaký diplom ten člověk a může se posouvat dál. Já jsem navštívila severozápadní a střední oblast Londýna, kde hlavou toho té Recovery College je takový trust a zároveň vzdělává teda nejenom ty lidi s tím duševním onemocněním, ale i ty své zaměstnance. Ty zaměstnanci se mohou podílet na té výuce, kdy je to interaktivní výuka, kdy je jeden z těch lektorů je profesionál a jeden z těch lektorů je člověk se zkušeností, který má za sebou nějaký trénink, jak reagovat na různé události v té třídě, nebo třídě, no, tak v té místnosti. A na konci vlastně toho kurzu, když jsme dostali všichni to osvědčení, tak jsme ještě vyplnili dotazník, takže jsem chtěla říct, že vlastně oni vlastně měří efektivitu těch kurzů, to, kam se ty lidi posouvají, což si myslím, že pro financování toho trustu je velmi důležité, protože jsou financováni ze státní kasy a protože během Brexitu došlo samozřejmě k ekonomické situaci, která není úplně růžová, tak říkají, že vlastně budou mít problém se svojím, s další existencí té Recovery College. Ale mají v plánu, že budou oslovovat organizace, které se zabývají duševním zdravím a budou dělat kurzy i pro tyto lidi, nejenom pro lidi s duševním onemocněním. A co bych ještě řekla k Recovery College? No možná pro mě to bylo inspirující teda a můžeme nechat prostor. Můžeme nechat prostor. Tak vaše otázky. Ono vlastně podle předchozí diagnostiky to patřilo pod psychózy, samozřejmě i se schizofrenií. Nebyla mi to změněna diagnóza, diagnózu jsem měla pod stejnou schizoafektivní porucha, takže nebyla mi to změněna diagnóza. Je to vlastně diagnóza, kdy se dostanete do mánie, do deprese a zároveň máte schizofrenní příznaky. Halucinace, bludy. Měla jsem i čichové halucinace. Kdo řídí diskuzi? Mám řídit diskuzi?
Tak dobře, tak já budu vyvolávat. Tak prosím. Jestli si pamatujete, když jste, co já dobře pamatuju, tak jste jednou relabovala, musela jste brát prášky a nemoc se vám vrátila. Jestli si pamatujete, jak rychle vám ta meditace potom zabrala, jestli můžete ten pocit nějak popsat, vzhledem i jak se na to reagovala subjektivně, jestli jste byla ráda, jak se to pocitovala. No, když mi podruhé byl nasazen lék Zyprexa, tak jsem byla velmi ráda, já jsem cítila, že jsem taková stabilizovaná nebo stabilizovanější. Cítila jsem, že mi není úplně špatně, ale zároveň jsem cítila, že mám furt hlad a nechtěla jsem, protože jsem viděla některé jiné kolegyně, které přibraly prostě po Zyprexe 30 kilo. Já vím, že to není úplně tak pravda. Člověk změní vlastně životní styl, tak trochu s tou nemocí se zpomalí a všechno se děje pomaleji, že by měl cvičit, že by měl prostě dbát na stravu, ale je to velmi obtížné, protože prostě ten hlad je. A protože jsem nechtěla přibrat údajných 30 kilo, tak jsem se dlouho bránila tomu, brát ty léky tak, jak mi bylo doporučeno. Takže mi trvalo nějaké další 2 roky nebo 4 roky, než jsem přijmula jinou náhradu za Zyprexu, lék Quetiapin, kde jsem cítila potom okamžitou radost, že vlastně mám radost ze života. A to bylo hodně podstatné, protože jsem zjistila, že jsem si říkala, a vlastně je mi jedno, jestli přiberou. Důležitější je vlastně být šťastná a spokojená. Dostala jsem vlastně šanci žít smysluplnější život i s tou rodinou a se svým okolím, takže jsem si akorát upírala tyhle pocity. Další otázka, prosím. Já bych se chtěla zeptat, kdybyste teď potkala někoho s onemocněním schizofrenního okruhu. Jak sama říkáte, těhleti lidé se častokrát potýkají s tím, že nechtějí brát léky. Já bych se chtěl zeptat, co přesvědčilo vás a co byste tím pádem řekla tomuhle člověku, abyste ho přesvědčila tomu, aby bral ty léky? No, v té pírské praxi jsem se setkala dost často s tím, že lidé snižují ty léky a že jsou alternativní cesty, jak společně třeba open dialog, otevřeným rozhovorem řešit vlastně tu nemoc. Ale já osobně prostě při každém snížení, i to, že jsem prostě nebyla schopná předtím cestovat a při cestování, když mi náhodou byla odcizena taška s léky a měla jsem sníženou dávku, tak jsem to okamžitě pocítila. Takže ono je to vlastně i na jedinci, že někdo může, je fér říct, že někdo může se sníženou hladinou existovat a je mu dobře a necítí se špatně, ale pak jsou lidi, kteří pocítí sebemenší snížení a pro mě je teda mnohem příjemnější mít svoji dávku a i když proto, aby mi bylo dobře, dělám, říkám, hodně od sportování přes zdravou stravu a já nevím co všechno, pohodu a relax, tak stejně se mi stane, že mám období, protože v práci to tak je, i normálně zdraví lidi to mají, že někdy jim není dobře, tak prostě mám období, kde mi dobře není a to je fér těm lidem říct, že prostě i s těmi léky sníženými se můžou dostat do nesnází a můžou se zase z toho dostávat pak dlouhou dobu, protože ta nemoc trvá dlouhou dobu. U každého je to jinak, ale mně to trvalo opravdu 4-5 let, než jsem se dostala tam, kde jsem mohla vlastně pracovat, kde jsem mohla se starat o tu rodinu, kde jsem vnímala ty kamarády, známí. Prostě jsem se mohla znovu vzdělávat a starat se sama o sebe pořádně prostě. Další otázka? Kdybych si chtěla zeptat, byla
otázka, jestli to možná trochu osobní, ale jestli se můžete tak kolik je vaším dětem a jak jste jakoby, s nima probírali vaše onemocnění, jestli byste nějak dokázala popsat, jak se jako oni s ním z vašeho úhlu pohledu vyrovnávali? Tak to nebylo úplně jednoduché, ale odpovím, protože dcera, tím, že jsem nefungovala jako matka po nějakou dobu, tak to pro ně bylo složitější. Ten syn vlastně si z té doby nic nepamatuje, což je takový jako nějaký vytěsnění, ale možná to zpracoval už tak, že prostě nic se neobjevuje, ale dcera byla nucená vyhledat vlastně psychoterapeutickou péči a musela si věci nějak dát prostě dohromady a zároveň je strašně důležitý, když vlastně se ta rodina dostane do nesnází, je strašně důležitý vlastně mít tu psychoterapeutickou pomoc pro celou rodinu, protože ty vztahy se tam rozbijou a ta rodina vlastně trpí. Trpí každý člen té rodiny, nejenom ten člověk, co je nemocný, ale samozřejmě i ty okolo. Takže je potřeba, aby o tom ty lidi nebo ty budoucí lékaři věděli, jak praktici, když se něco takového stane, aby vlastně byla hrazená ta péče psychoterapeutická, aby bylo dostatek stacionářů. Vlastně i teď funguje ta česká obdoba anglické, nebo anglická obdoba, nebo česká obdoba, teď jsem se do toho zamotala, Recovery College, kdy vlastně je nabízený, kde jsou nabízeny zase kurzy těm lidem, kteří onemocní a naplňují jim tak ten den a snaží se je vlastně vzdělávat a snaží se jim jako pomáhat. Takže aby prostě byly informace, nejenom psychoterapie, informace, aby prostě ty lidi věděli, kam se obrátit, kde najdou pomoc a to, aby prostě bylo více, aby budoucí doktoři o tom věděli, aby dokázali svým pacientům prostě pomoct, aby je pochopili, aby se do nich nějak vcítili. Jestli takhle stačí. Já bych vlastně profesorko, dnes vlastně probíhá reforma české psychiatrie a já bych se rád zeptal, jak tato reforma třeba ovlivní pacienty trpící schizofrení a jestli s tím. Já bych to možná obrátila. Já bych řekla, že ta reforma spočívá hodně v tom, jak pacienti ovlivňují nás, respektive přímo poskytovatele péče. Protože součástí té reformy právě jsou aktivity, jaký vykonává Markéta a vlastně ta podstatná vlastně část aktivit vyplývá z potřeb pacientů, ale i tak, jak vlastně přímo s námi začínají pracovat, dávají podněty a vlastně pomáhají. To znamená, když to obrátím, co to tedy přinese těm pacientům se schizofrenií, tak já bych si moc přála, aby to byla především dobře dostupná komplexní léčba. Komplexní znamená, že léky ty máme, to je tady bez problémů v Česku, ale to, co nemáme, to jsou třeba ty programy pro rodiny. A to souvisí s pojišťovenskou péčí. Takže součástí reformy je například nový kód rodinná psychoedukace, který si bude moct lékař vykázat, pokud ho bude poskytovat pacientům a jejich rodinám například. To, o čem jsem mluvila, tak nyní bude prostě, že si to může lékař nasmlouvat a vykazovat na pojišťovnu. Nebo komplexní péče, například Recovery College, pro mě úplná novinka, takže vlastně něco, co se teď možná začne rozvíjet daleko víc, široká dostupnost různých školicích center, kde vás bude školit uživatel péče s odborným lektorem, úžasný vynález. Takže vlastně široké povědomí veřejnosti o tom, co jsou to vlastně duševní poruchy, což zase asi sníží trošku stigma těch duševních poruch. Mimochodem v té Anglii se lidé koukají na duševně nemocné daleko méně skrz prsty, než lidé tady u nás. Významně. A já jsem přesvědčená o tom, že to je i proto, že tam právě mají ty recovery colleges a mají tam komunitní péči, mají tam minimum těch velkých duševně jako velkých nemocnic nebo psychiatrických. Takže to všechno je cílem té reformy tady a ta nějak tak probíhá a vlastně je velmi intenzivní v současné době. Řekla bych, že konečně to nabralo tempo a jako opravdu velmi intenzivně všichni pracujeme na tom. Snažíme se. Děkuji.
úplně nevím, jestli jsem vám odpověděla, ale ještě nějaké otázky máte na nás? Ano. Nevím, možná zajímavé, jaké léky užívat, jestli jste dobrá na jednom léku, nebo jestli potřebujete víc léku. Potřebuji víc léku, mám vlastně troje antipsychotika, mám antidepresiva, a protože je to velký nápor na emoční orgán, jako je třeba štítná žláza, tak mám i fyzická onemocnění, jako je snížení činnosti štítné žlázy a dokonce problémy na hematologii jako s anémií, ale tam úplně nemám prokázáno, že by to bylo třeba užíváním těch léků nebo něco doprovodného prostě. Ale bez antipsychotik a antidepresiv bych prostě neměla náladu třeba jako teď. No. Jestli to je nějaká otázka? Já bych se chtěla zpýtat, co můžeme urobiť pro člověka s nějakou takovou poruchou jako kamaráti, ne jako budoucí lékaři, ale jako nějaký známý, alebo jako kamaráti. Tak určitě, aby se nestyděli o tom hovořit, si myslím, že to je úplně nejzásadnější, protože když člověk skrývá duševní onemocnění, tak velmi trpí a je to pro něj velmi náročné. Takže mluvit o tom s ním nějak prostě citlivě a hledat informace, které už dneska zase jsou, třeba Národní ústav duševního zdraví udělal projekt, teď to mě vypadlo, Mindset, kde je mapa vlastně pomoci pro celou Českou republiku, kde jsou psychiatři, budou tam i psychologové, kde jsou centra, na která se můžou obrátit, komunitní služby a jsou tam i doprovodná videa, která prostě zachycují, že lidi s duševním onemocněním jsou stejní jako vy v uvozovkách, i když nějaký problém mají. A je to tam moc hezky prostě popsáno. Já bych měla ještě otázku na vás, paní profesorko. A sice, protože jsme slyšeli o tom příjmu na to psychiatrickou léčebnu, vlastně, že to bylo pro mě absolutně nepochopitelné, tak jako bych se ráda zeptala, jestli i v tomhle ohledu se ta psychiatrie posouvá dál. Protože je sice hezký, že jsou jako nový léčiva, že se vyvíjí tohle, ale tenhle přístup jako... Ráda bych řekla, že Markéta měla smůlu. Ona šla totiž na centrum krizové intervence, nikoli na příjem, což to centrum krizové intervence by vás mělo přijmout s otevřenou náručí, vyslechnout vás a nějak velmi citlivě posoudit, co se vlastně děje. A ta lékařka tam to opravdu nezvládla. Protože ona zavolala zřízence, což je naprosto nepřijatelný, neetický postup, hlavně neprofesionální postup. Takže když se vlastně dívám na příjmy, jak jsou teď v Bohnicích v té příjmové kanceláři, nevím, jak to chodí v té krizové intervenci, doufám, že už dobře, tak jako ti lidé jsou velmi, řekla bych, velmi se zlepšil přístup k pacientům a doufám, že už se takové věci nedějou. Jiná věc je, že ty Bohnice, konkrétně, když se budeme bavit, tak je to jeden příjem za druhým s minimem času na pacienta už při tom příjmu, přičemž strašným způsobem narostlo papírování. Vy vlastně tomu člověku, který je v akutním rozrušeném stavu, musíte dát podepsat několik papírů nebo mu vysvětlit, že mu to podepsat nedáte a bude tam nedobrovolně. Ale nárůst administrativy, tak jak já pamatuju ze začátku 90. let a dnes, to je něco neuvěřitelného v psychiatrii. Takže zase ten lékař nemá čas klidně komunikovat, protože ví, že musí se vypořádat s těmi papíry. Takže tohle si myslím, že není cesta dobrým směrem. Myslím si, že je to hodně na vás, na studentech, jestli se rozhodnete pro psychiatrii a rozšíříte řady psychiatrů, protože já myslím, že jich bude potřeba čím dál tím víc, ne snad proto, že by narůstaly duševní poruchy, ale proto, že by se měla vlastně zlepšit kultura kontaktu s pacientem a na pacienta by zkrátka mělo být víc času.
To je to, co mě nejvíc tíží v mé praxi, nedostatek času právě kvůli všem těm ostatním záležitostem. A myslím, že ve stavu, tak jako Markéta popsala, kdyby se jí ta lékařka na té krizové intervenci třeba hodinu věnovala, tak možná se mohlo stát, že by Markéta odešla domů s léky. A nebo by odešla smířená s tím, že bude hospitalizována, ale nebylo by to za tak dramatických okolností. Ještě jenom k tomu. Já jsem jako děkuju, ale hlavně jsem myslela, že se taky se změnil jakoby ten přístup těm pacientům, kteří už jsou tam teda hospitalizovaní. Že jako jestli stále jako je prostě 10 lidí na jednom pokoji. No. Tohle je zase problém, který někde přetrvává, někde už ne. Když si představíte lůžkové zařízení Národní ústav duševního zdraví v Klecanech, tak jsou to krásné pokoje, prostě výborné vybavení, je to tam prostě moc hezký. Pokud jde o nemocnice psychiatrické, tak na některých pavilonech je to úplně úžasné, třeba pavilon 26 v Bohnicích je krásně zrekonstruovaný, ale pavilon 27, o kterém mluví Markéta, tak bohužel byl rekonstruován před asi, já nevím, 15 lety a teď vypadá stále stejně strašně, tak jako Markéta popisuje. Takže to je vlastně obrovský problém toho prostředí a počtu personálu ošetřovatelského, protože zase čím víc ho bude a bude se věnovat pacientům, tak tím víc odpustí ti pacienti odtlučené dlaždičky, ale přece jenom do budoucna by bylo opravdu fajn, aby se tohleto výrazným způsobem zlepšilo. Já osobně nejsem zastánce uzavírání lůžkových zařízení, jsme se toho tady moc nedotkli, ale někteří reformisté mají pocit, že zrušíme psychiatrická jako oddělení nebo nemocnice a všichni budou ošetřováni v komunitě. Já jsem přesvědčená, že ta hospitalizace má svůj význam, velmi zásadní. Pokud probíhá za humánních podmínek v pěkném prostředí a hlavně za profesionálního vedení všech těch zdravotníků. Například profese zdravotního bratra nebo sestry, specialisty na psychiatrii, je tady úplně v plenkách. To skoro nikdo nemá tohleto vzdělání. Si představte, že vyjdete ze zdrávky a jdete dělat zdravotního bratra nebo sestru na psychiatrii. To je úplně jiná práce a vlastně ti lidé toho většinou nejsou schopni, takže to brzy vzdají. A tohle třeba je další věc bez vzdělávání těch profesionálů tak, aby poskytovali pacientům kvalitní péči, aby se neděli hrůzy, že někdo prostě se tam bojí, že mu bude ublíženo, prostě takový stav, jako Markéta popsala, by vyžadoval režim jeden na jednoho. To znamená jeden člen personálu, jenom pro Markétu, což třeba je v některých zařízeních na západě běžné. Děkuju. Prosím. Když máte ještě návaz, že se několikrát dotkli toho pavilonu 27, já bych se možná dotala vás obou. Mm-hmm. Jaký máte jakoby na to názor, že jako podle mě je nesmysl zrušit jako hospitalizační péči vůbec, ale myslíte si, že je reálný zrušit prostě pavilon neklid jako někdy v budoucnu? Vy jste krásně použila to slovo neklid. Tomu pavilonu a oddělení se říkalo neklidové oddělení. A my máme zakázáno to používat, protože to slovo neklid stigmatizuje tu psychiatrii. Takže se to přejmenovalo na oddělení intenzivní akutní psychiatrické péče, ale všichni vědí, že to je ten neklid. A to je oddělení, které si myslím, že má své místo na slunci. A je to proto, že vlastně tam jsou ti pacienti v tom nejtěžším stavu, kteří vyžadují mimořádný dohled nad vším, i nad somatickým stavem. Vlastně jsou nebezpeční sami sobě. To znamená, nesmí mít některé předměty, protože by si mohli vzít život, nebo by jim to vzal někdo, kdo si chce vzít život a spáchal by sebevraždu. Takže je to o tom mít oddělení s vysokým intenzivním dohledem. A takové oddělení by rozhodně být dělo. Bavíme se o situaci, kdy dotyčný nemá své oblečení, má ústavní oblečení právě z těchto bezpečnostních důvodů. Nesmí tam být vůbec žádné, třeba ženy nemají podprsenky. A je to proto, aby ji někdo nemohl použít třeba k tomu vzít si život. Takže skutečně by tam měli být jenom ti pacienti, kteří vyžadují tuhletu velmi intenzivní péči. A mělo by existovat. Tak je to? No, já jsem slyšela, že v Terstu udělali revoluci v tom, že uzavřeli vlastně
ty oddělení psychiatrických nemocnic a řeší to v komunitě a že mají i otevřené dveře, ale na jednu stranu si myslím, že ve stavu, v kterém jsem byla, jsem opravdu potřebovala tu péči intenzivní a že to tady svůj význam má, ale fakt, že to prostředí hraje velkou roli a ten přístup toho personálu taky. Ještě nějaký dotaz, prosím. Já bych se chtěla zeptat na ty nežádoucí účinky té léčby, teda pokud to souvisí s tím, proč někteří pacienti jakoby se schizofrenií říkají, že zrovna v momentě, kdy mi nejlíp, tak mi nasadí léky a pak už není tak dobře. No, ono existuje určitá skupina pacientů, kteří mají příznaky, které jsou libé, oni už nechtějí přijít. Jsou to příznaky, kteří mají pocit jakoby lehkosti, lepšího sebevědomí, zajímavých prožitků a vlastně nechtějí o to přijít. A to nemluvím o mánii, je to i vlastně u psychotických onemocnění. Takže v tomhle případě v žádném by ty léky vůbec neakceptovaly, já teď úplně nevím, jestli odpovídám na vaši otázku. Jste se ptala na ty nežádoucí účinky. Já si to nesouvisí s nima právě. Tože jako schizofrenie. U schizofrenie jsou léky, které mají nežádoucí účinky. Mají jich celou řadu. A vlastně jedním z nich je nárůst hmotnosti v důsledku neukojitelného hladu, například po léku Zyprexa, o kterém mluvila Markéta. A ty ostatní léky mají celou řadu různých všelijakých nežádoucích účinků. Dalo by se říct, že není na léčbu schizofrenie lék bez nežádoucího účinku. Čili tady bohužel je to ohledání toho pravého léku, aby fungoval tomu člověku, aby mu odstraňoval psychózu a zároveň, aby byl tolerovatelný. Takže to, že ti pacienti nechtějí léky, je někdy dáno tím, že mají nežádoucí účinky, anebo taky tím, že se jim tak uleví, že si řeknou, že už léky nepotřebují, že jsou zdraví, to souvisí někdy vlastně s absencí náhledu na to onemocnění. No a vlastně to jsou asi ty hlavní důvody, proč je neužívají. A po těch lécích není člověku dobře. Není to třeba jako diazepam, který si vemete a uleví se vám. Když polknete kvetiapin, který užívá Markéta, tak vlastně o tom ani nevíte, jakoby, ale rozhodně to nevede k pocitu nějak bezprostřední radosti. Tak třeba vyšší dávka toho kvetiapinu vás hodně uspí, nebo nemůže člověk řídit motorová vozidla, protože a obsluhovat stroje, takový je to jenom sám v tom příbalovém letáku, ale člověk je opravdu hodně ospalý. Možná vyhlásím poslední otázku, protože čas běží. Tak teď se zvedlo tolik rukou, že... Tak já poprosím kolegyni ze zádu, která se ještě neptala. Prosím. Já bych chtěla zeptat, je psychicky nemocný člověk, který právě už ty léky bere, ale třeba už 20 let, ale díky tomu právě se dostal do takového koloběhu, kdy nepracuje třeba další dobu. Je i třeba v nevhodném prostředí. A já třeba jakoby znám tu osobu a chtěla bych strašně moc tomu člověku pomoct, ale jak já můžu té osobě pomoci, když třeba doporučím chodit na nějaký psychoterapie, ale jako není tam právě ta aktivita. Je to už jako pohlcený, teď je to právě pohlcený tou pasivitou hodně. A i když třeba můžu být jako blízká té osobě, tak pořád je to takový, jak můžu, aby to nepůsobilo jako kontraproduktivně, jakože zase naopak, že ten člověk, když něco říká, že tak naopak nechce. A pak, jestli můžu ještě na paní profesorku dotaz ohledně té léčby, když se třeba pozná, když se dlouhodobě berou ty léky, tak když se pozná, že třeba je čas, že se může třeba nastolit to, že se sníží ty léky, nebo naopak, jestli je nějaká ta neděje na to úplně jako vypuštění. Tak já na tu první otázku, na tu motivaci, to vlastně se v tom pěstském povolání dost často o tom bavíme, protože jsou pacienti nebo klienti, kteří vlastně na to nereagují, jsou apatičtí,
cokoliv se jim nabídne, tak vlastně negují nebo říkají, že jim to nepomůže, že, tak, že prostě tohle nemá cenu a oni jsou na tom prostě špatně. To jsou ti, co mluví, pak jsou ti, co nemluví a s těmi člověk prostě se musí přizpůsobit tomu tempu toho pacienta nebo toho klienta a vlastně nabízet tak dlouho, dokud se tam někde něco nepřecvakne, což se někdy stává a možná třeba vidíme i pokrok v tom, že ten člověk přijde častěji, anebo když nemluvil, tak třeba se projeví a začne třeba po roce na těch skupinách mluvit, tak to už je velký pokrok. Takže jako od těch lidí očekávat velký a zásadní kroky je trochu marný, protože to jde fakt po malých krůčcích, ale za ty jsme rádi. Tohle je úplně zásadní, že je to opravdu běh na dlouhou trať a je potřeba trpělivosti všech zúčastněných, jak lékaře, tak těch lidí kolem. A pokud jde o léčbu, tak samozřejmě to doporučení, které existuje a všichni se jim řídí, říká, že po první atace psychotického onemocnění by se měly podávat antipsychotika alespoň rok až dva. Po dvou atakách 5 let a po 3 neomezeně dlouho, třeba celoživotně. Ale je potřeba hledat ten správný lék, hledat správnou dávku a co taky se ukazuje, že přibližně po 15 letech toho onemocnění se ta intenzita příznaků zmírňuje. Takže vlastně čím je člověk starší, tím jakoby je to psychotické onemocnění méně intenzivní, dalo by se říct. U řady pacientů tomu tak je. Takže pak je otázka, že se třeba můžou ty léky snížit. Ale je to opravdu hodně o lécích. A individuálním pacientovi, protože nevím, jak přesně to probíhalo a jaké byly příznaky. Ale bez léku to léčit neumíme. Zase budu hovořit spíš obecně. Já myslím, že jestli ta osoba, o které mluvíme, má důvěru k té lékařce a chodí k ní, jako nevyhýbá se tomu kontaktu, probíhá nějaký kontakt, o něčem spolu hovoří, tak pak je to docela důležitý terapeutický prvek. Samozřejmě získat druhý názor, že člověk se někde nechá vyšetřit a odnese si závěr toho vyšetření, je také možné, ale jako klíčová je role ošetřujícího psychiatra a plus ty doprovodné aktivity, o kterých mluví Markéta. A Markéta k tomu něco řekne a to bude úplně poslední poznámka dnešního dne. Já jsem právě za těch 11 let vyzkoušela 3 psychiatry a byla jsem ráda, protože ten třetí v pořadí měl ke mně partnerský přístup, něco úplně prostě jiného a byla jsem s ním vlastně schopná vyzkoušet i různé alternativy těch léků, co se mnou dělají, co nedělají, co je dobrý. Takže vlastně je strašně důležitá ta role toho psychiatra, prostě aby vám rozuměl, aby slyšel na to, co vy chcete a zároveň vám vysvětlil, když prostě děláte něco špatně, tak abyste to prostě vzali. A my vám moc děkujeme za pozornost, za úžasnou atmosféru a doufám, že se spolu někde potkáme na nějakých dalších aktivitách týkajících se duševního zdraví. Děkuji.